Jo, Nemám. Tak tady rozvím v tom. No. Tam musíš rozvím tady. Tak tam hoď, jak složí. Máš celou bundu od stěny. Ono od... A jsi... Ještě jednu. Chceš ještě, pane, jak se tak rozměníme? Jo, 10 korun jenom. Kde jsou ty doklady? Kdo má ty doklady? Rozměň když se drobné jenom. A teď ti to nikdo nebere? Ne, 10 to bere. Tam jdeš trošku nebo dvostovku, to nám dá drobnou. Jestli tam je tam nějaká, jo. Dej to prý. Co? Tam můj letě rychlý, rychle. To nevadí. Jsi čurák, vole, to je mobil za 12 tisíc. Já tam tvůj iPhone hodím teď tady. Já se mu pomstím smrdový. Budu tě natáčet a dám tě na YouTube. A vydělám na sledovanosti. Čuráku, nechci být prostá. Dobré.